tu diskotékovku nebo Playboy, ty da, Playboy. Já da, ne, to nedám první. Kurva, tu lampádu mě zase nepřinesli, on není na nikos. Ale na nikos, pojďme ti, jak si všechno dělal sám. Já tam prdnu nejdřív. Nejdřív tam dám Gorbačova na úvod. Gorbačov. Pak Karneval v Riu. To bude výborný. SSSR Brazílie. Karneval. Na to navazuje ten pomalej rok. Rock. A diskotékovka. No jo, ale ježiš, teď já to zase nepřehraju, tenhle křát, tenhle kundor, teď to nefunguje vůbec, kdo to vyrábí? Tajvan. Tajvan, ne, to není Tajvan. Made in ČSSR, Tesla, elektronika, no jo. Ježišmarja, tohle to dělají v licenci Grundig, takováhle strákorka, funguje to 20 let už. Do prdele. Teď tam dám tu... Hej, Mr. Poli, Sissy Catch, ta je pěkná, ta ženská, ta zpívá, to je taky milá holka, tohleto. Milá holka, je tam má minimálně 400 tisíc. Ten by si měl, jo, tam dáme, hej, Mr. Poli. Mr. Poli. Tak já to nahraju, ono ani na toho Jendy se není spolehnout, já už se z toho fakt posedu, teda opravdu. To je jak já můžu koncepčně pracovat. Malinko zarůst. No. Myslím si, že to velmi bude slušet. Je to tak vidím, určitě. Bych řekl. Jo, to je ten dobrý. Já budu připraven za několik malinků.
Jo.
Ale břicho máš menší, já jsem to prosím. A to bere zvuk? To jsem zvědav, jestli to opravdu točíte, pane kameramane. Vedoucí foukačů. Já měl jenom nasazenou hůku na tom, já to neměl. Ale neumíš foukat. Lížeš, no. Já to zvyklej fůkat. Ale, ty jsi zvyklej fůkat. Takové věci se nezapomínají. Takové věci. V krvi. Se jde v krvi. Vyvazat. Mirka má špagát. Najel jsem na zemi. Jo, budi já jsem tady si odvíral zupravo. Já to ještě umím. Já musím si vydávat. Oco, pojď. Ples, to bude paráda, na to se těším. Thank you.
vždycky jsme bourali starý pořádky, tak je budeme bourat znova. No ale bylo potřeba to bourat, protože jsme žili 40 let v nesmyslu. 40 let si dělali blbosti, tak se vracíme do roku 49 a řekl bych, že by z nás udělali akorát vazali, vězně a udělali by z nás takový lidi, kteří by nemysleli a museli by poslouchat. Že to bude 49 až 53, to se dostali. Ještě dlouhý nám přibyl. Jsem tak unešený, že opravdu nejsem schopný slova, ale musíš také zahořit, jo? Počkej, tak tady k sobě. Ne, takhle v Tatři. Nedělej z toho chuďár, no zase, když koupí politou. No Karle, to je Karle. Karle, Lipiček mi dal nějaký ty, víš. Mám to doma, podepříte. Karle, on přišel ke mně. Kolik toho má asi tak? Je to pro nás šprávku, já jsem tady dál. Doufám, že to večer bude velmi dobrý, tamhle jsme přivezli zrovna umělkyni, takže předpokládám, že bude všechno v pořádku. Takovouhle udělá. Vážení přátelé, jsem rád, že vám dnes mohu představit naší umělkyni slečnu Oli. A dovolím si položit několik otázek. Slečno Oli, prosím vás, jak se cítíte při vlastní produkci? No tak je to jako normální, každá jiná práce, je to úplně normální. A na dnešní večer, jak se těšíte na dnešní večer, na přímo dnešní vystoupení na tomto karnevalu? Tak těším se velice moc, bude dobrá. Jako dobrá společnost, tak to je opravdu se věc mám dobře těším. Já vám děkuji za rozhovor. Dost, kamera, klapka, dost. Musíte se to udělat slyšet, že budou všichni sedět, aby všichni sedět, tak udělají všechno. Takže oni budou stát všechno tady. To musí mě všechno zastat, že mě budou tady. No jo, ale stejně to nedomyslím, že tady kombinuje a právě spousta lidí je. Když jim netutlá, taky půl. On bude dvě hodiny kecat, když tady vydal nahrávku. Dvě hodiny bude zdůvodňovat, proč se to stalo? Stejně si to domluvíte, že to bude házet zima, pak to dopadne jinak. To je už přeci banální. Je, ale tyhle to požadatele. Ty říkáš, že chce určit konkrétně požadatele, který bude tady. Tak podívej, ano, to musíme. No ale to chce vědět už teď. U reflektoru je Míra Nosek. Jo. U světel bude Jarda. Zdeň, počátku. Jo. Míra Prokeš. Co? Vacín. Vacín, dobře, Vacín. Míra Prokeš to uvádí. Já jsem tady. Jo. No. Tak kdo je volnej? Ty seš volnej. No, já jsem Karel. Já jsem tady Míra Noskovi. U reflektoru. Tam musíme jít vás. Dobře. Já jsem v kuchyni. Ne, no tak on to chtěl. Další je Zdenku. Zdenku, prosím tě, aby jsme se domluvili. Budeš dělat pořadatele tady u toho. Aby lidi nechodili. No dál, tady chce udělat zábranu, buď těch. Do další nám potřeba, aby ti lidi nestáli tady. Já tady budu šajnu. Musej, Láďa tady je, jo, Láďa si to pomůže. Ty tady bude. Já budu v kuchyni. Jsou připraveni. Yeah.
všichni lidi a mám tady kvůli Joši, já mám co si má, já jsem tady budou nařívat, tak já bych byl co nejde, jo, tady každý jsem pojistil, já jsem to reflektor, já jsem námi reflektor. Thank you.
Výborný, Oli, byl to vynikající. Promiň. Promiň, vynikající. Oli, vynikající to bylo. Gratuluju. Gratuluju, vynikající. Oblíkni se, hle, oblíkni se v pořádku. Fajn. Vynikající to bylo, hele. Já myslím, že jsme měli úspěch. Celkový. Prosím. Okay. Vynikající to bylo, opravdu jo. Opravdu výborný. Bylo to vynikající. Pak tohle nám vyšlo skutečně, já myslím, že máme velký úspěch. V pořádku. Fajn. 16 let. 16 let. A kde jdeš? Jako jsem měla nějaký konkurs, taková v prosinci. Jako v minulé. Vždycky, no. Oli, vynikající. Fajn. Myslím, že se budeme. Fajn, bylo to opravdu výborný. Ale já myslím, že další angažmá nebude na sebe dlouho čekat. Že skutečně ten výkon byl vynikající a že diváci nás vzali. Je to perfektní, skutečně. No. Tak co, dobrý? Jsi zase výborně, atmosféra byla výborná, společnost výborná, perfektní. Paráda, úplně. Paráda, prostě. A kdyby jsme to opakovali zítra? Klidně. Klidně, perfektně. Za 4 kila klidně. Já jsem hlavně rád, že jsi líbila ta atmosféra toho karnevalu tady, že prostě tě to zaujalo a že jsi ráda. Klidně bych to byla každý den, k tomu možná každý. Já si tak každý den to nejde, ale třeba se najde další příležitost, kdyby se dalo něco takového. Jaká je společnost, tak to je. Jak je společnost, tak je to pár. Prostě. Ano, to je výborná společnost, a že je i produkce celková výborná. Výborně, fajn, díky. Díky. Paráda, to je prostě dvě na sobě. Oli, bylo to výborný. Děkuju, děkuju. Víš, jak ti říkáš? Božská Oli. Děkuju. Tak vážení přátelé, právě jsem zahájil poslední, zcela poslední vál. Už nikdy nebude zapať pámu. Radši je poslední vál. Samozřejmě není už jenom homeristou, je to lékař a řekl bych, že to je jeden z prvních lékařů, který se celé věnovali naší hudební skupině. Vy jste, pokud vím, velice dobře, ty jsi byl úředním lékařem skupiny Katapult před 10 lety. Je to tak, ano? A je to tak. Přátelé, byl skutečně, jak mě potvrdil, lékařem skupiny Katapult.
léčil Petra Říhu. Na co to na Petr Říha, co to bylo za chorobu? To byla nějaká angina pectoris. Olda. Olda Říha. Byla to angina pectoris, tata. Angina pectoris. Pectoris, tata. A ostatní členové kapely stonali často, nebo jak to vypadalo s ním? Ne, ostatní členové kapely v pořádku, většinou to bylo. Nějaký vážný choroby? Ne, nějaká ta zlomená noha. Jak tam lítali ty židle většinou, A Petře, jako takové choulostnější choroby se nevyskytaly ve skupině? Ne, já myslím, že HIV tam ještě v té době ani nějak nehrozilo. Petře, a ty ty praxe zanechal, pokud vím? Mezi těmi vlastnici já jsem teda strávil v první řadě, že? Tam si zapadnul. Tam jsem zapadl mezi ně, ale když jsem viděl, že to vyloženě už nešlo, tak jsem do nich musel jít a to bylo samý. Oňo, na tého, Žija, hopluj, hopluj, hopluj! A to jim šlo potom. Přátelé, nedivím se, že byla skupina Katapulta se době tak populární. A teď, Petře, ty se zúčastnil s taky mimo jiné plesu v opeře s Alenem Delonem. Jak vy jste prý soupeřili o nejlepší boty, ty jsi měl snad ještě daleko lepší boty než Alain Delon, ty jsi měl snad boty krokodýlí. Ano, ano, já jsem v té době právě, vážení přátelé, si přinesl z Afriky boty z krokodýla. A ten můj kolega, jeden, co tam se mnou byl, tak se tak pochvaloval, říkáš, ty máš takový super boty, jo, jako pěkný, a podívám, to mám boty z krokodýla. Zajít si do Afriky, zastřel si a máš taky. Hlejte, on si zaplatil celý zájezd. Zajel si do té Afriky, přijede zpátky a povídá, no nemám já smůlu, zastřelím prvního krokodýla, trefím ho přesně na oko, já jsem ho obrátil, on byl na boso. Přátelé, tak to bylo, byla příhoda s botama z krokodýla. Ale Petře, ty jsi měl ještě pokuty, jednou soupeře se ještě s jedním významným člověkem, o co nejlesklejší boty, jak to bylo s tvýma lesklejma botama? No, lesklý boty, to byly právě ty boty z toho krokodýla. Oni byly tak lesklý, že to bylo hotový zrcadlo, jo. V tom se odráželo všechno, já jsem to právě zkoušel takhle na jednom plese, když jsem třeba, tančili jsme, no, dívky nějaký. A rozumíte, jo, takhle prostě tančíme, všichni mi rozumějí, ty jistě taky. A jak takhle jako vkládám nohu mezi nohy dámy, tak jí tak povídám, slečno, vy máte asi růžový kalhotky, že? Že vidím to v té botě, ne přece. No obrovský údiv, že jo, to málo kdo to nakonec to pozná. Říkali holky, to přece není možný, přece to není všede. Zkusil jsem druhou, která se nabídla, zase noha takhle mezi nohou. Pán slečno, vy máte zelený kalhotky. Pán, to není snad ani pravda, to je... Jak to může tohle to poznat? Tak to na mě teda navíkli, jo, zkoušeli to teda na mě. To je třetí šla a ty kalhotky si normálně slíká, já vám to říkám otevřeně, normálně. Tak já teda tancuju, to jsem samozřejmě v tom je. Říkám, Ježišmarja, úplně nový latovský, a to máš tuba. Za B. Založení Českého ponorného sdružení v Sámě 1980. To je Bčko. Za C. Schůze městského zastupitelstva v Semile. Já vás prosím, zvedněte správnou odpověď. Thank you.
lékaře, že má něco lepšího. Za B, obyvatelé všech polokoulí se obávají ozónové díry. Za C, premiér Mečiar zviditelňuje Slovensko. Přijíždí do Brezové pod Bradlo. Zase. Lepá děva vítá účastníky prvního ročníku pochodu, kudy chodil a za A. Pan Hošek se louší z hosty a personálem vinárny u Vajsky. Za B. Ministr Toh se loučí s Mezinárodním měnovým fondem. Za C. Pan podnikatel Samko se loučí s restaurací a kavárnou KCK. Správná odpověď je C. Dochází k mimořádnému živému obrazu. Vaše otázka. A tady prosím. Se doufám, dále vystřílit. Za A. Říšský landsknecht podpaluje hranici mistra Jana. Za B. Jiří Dimitrov podpaluje říšský sněm. Za C. Poslední chvíle Johanky z Arku. Takovýho podnikatele jste neviděli, který vlastně s prdou udělal milion nebo s úplet z toho bič. Já vítám mezi náma pana Šimka. Prosím. A hned tak neotravujeme diváky, pane Šime, pojďte z Károkrně. Pane Šime, vás celý okolí znalo jako Šimka od semaforu a jako známovačí. Proč jste zvolil soukromý podnikání teďko? No, pane redaktore, abych vám to všechno světlo. Na dalším panem Pekin, protože český reál nemají peníze, proto jsem se rozhodl pro soukromé podnikání a jestli mi tady stoukal po městě, rozvážím balíkem svým firmám a tak přeji, jak bude to rok, co zaplatí, že ano? Dobře, tím jste začínal s tou károu. To je, někdo začne s tím, druhý s tím, ale pane Šime, proč jste si udělal soukromou autoškolu? To znamená, že jste měl tolik šeftů, že už jste je nestihl. No pane redaktore, já ty šefty nestihám. Já všechno šefty mám, rozvážím tady balky. Jestli mě ty soukromé obchodníci znají, jako tady pan Těničková, pan Kolon, jo, Dolgarie, tohle. Prosvědčo, já si vydělám víc peněz, než u ty drávy. Prej by ne. Když máte jednou na nádraží a zpátky za pětku a stokrát to za den se dá udělat?
To se nechá udělat a já za ten den mám třeba 1000. Vidíte, vážení přátel, s károu, co se dá udělat. Pane Šimku, ale žáci, slyšel jsem, že jich máte asi 50, protože to je věda, to je učení jako řízení automobilu, tak řídit káru, co na ní učíte? Podle mě to může umět každý vůl. To není pravda. Protože musíte dodržovat silniční dopravní předpisy a musíte dodržovat držení káry. O tom držení, to bych vám chtěl říct, tak ukažte konkrétně, co vás naučili, než jste složil zkoušky jako soukromí károškoly, jaký máme vlastně držení. No, tak tohle je držení halvácké. To jsem se naučil v Anglii v Lincoln. Takhle se si jako jede, no. A další držení? Další držení, promiňte, teda, točím. Aha, to je zezadu. A to je držení? To je takzvané držení sovětský. Moskevská univerzita jí a tam dopředu a recovej. Aha. A pane Šimek, potom máte ještě nějaké držení? Máme ještě držení pénelský. No, ukažte. Předvedu a musím se zapálit tomu cigaretu. Bez cigarety by to šlo taky. Možná, že to bude, ale cigaretu si nebo lidský. Bez cigarety, pane Šimek. Nemáme času. Nemáme moc času. Tak frajerský. Frajerský. A jděte kousek. Frajerský takhle. Tak já se jezdím, já jezdím. Krásně, krásně. Tohle je velmi nebezpečný způsob také vožení ty káry, protože se vám může stát, když kouzíte, že vám zaletí ohek, dlouka, cigarety, a ty je to nenažování dobrému, co ty si potom nevidí. Samozřejmě, rozumím. Pane Šimě, pojďte ještě vedle stranou. Ukázal jste nám. No a co vlastně kára? Mažete nebo mažete? Pochopitelně, že tu káru musím mazat. Že ji musím... Kde? Mám určité dolivat stanice, což je tady zelení na Ostrově, potom restaurac Slavie, potom Radama, a nakonec jen ta sama stílu, který má nenáležit nejlepší světový cený, ten tam je nejlepší, tam se vždycky domaží. Dobře, děkuji. Pane Šimek, a co? Tlaky. Na kolik fouká? No tak, pneumatik, no tak to napomnu bude potřeby, a když mě zastaví nějaký merci, u kterého jsem udělal zkoušky na řazení ty káry na tu autoškolu, že ano? A když mě zastaví, no tak já mu třeba fouknu i do balonku a on je spokojený, že to je zelený. Co se zelená, to se zelená, ne? Dobře, pane Šimek. Komu se zelení, tomu se nelení. Dobře, a teďko, pane Šimek, když máte svý žáky v téhle škole, máte jich prý dost. S tímhletím máte určitý problémy jako každý z nás nebo někdo z nás. Jak je to? Může tohleto řídit člověk pod vlivem alkoholu? Pochopitelně čmíc alkohol i mepši, tak a jede. Děkujeme. Na závěr snad nic jiného než říct o soukromé autoškole pana Šimka. Nese to? Nese to určitě a určitě přijmu další žáky, kteří jsou ochotný, ovšem je to náruční pohon, musí dojímat a mazat, teda že jo, teda jinak to je náruční pohon a ekologický to je velmi čisté vozidlo, nesnečišuje to ovzduší, nic a... Já tomu nerozumím, šešuje, ale už většině nemám dělá, hašiš. Je to nesnečišuje ekologický ovzduší. Jo, teď jsme tomu rozuměli, to mě připadá jeden vtip, když přijde, někdo jde spát a jako starší dáma a říkám, dědečko, šešu, to je ovzduší, šešu, co to je, vyndej si zuby, řekni to. No chci si dát nešušu, to je to ovzduší, to jsem tomu sem nerozuměl, ale pane Šimek, naposledy, proč jste od motorových vozidel překlopal vlastně, to je poslední otázka, na ekologicky čistou
zdravou věc, jako je Kája. O vás bylo známý, že jste byl s chvilkama motocyklový závodník a navíc pomocník. Pomocník, no. A tak to je jedno, pomocník. Tak jak to bylo s tím pomocníkem? Tak já mu tuto restelku vysvětlím, jo? Ale rychle. No, jestli... Zastavím Erenu. Zastavil jsem Erenu, byl jsem u pomocníku, pásku jsem měl. Samozřejmě jsem dostal přes zubu od šoféra, šofér, no nevím, ke komu přirovnat, to už nevadí, že tady takový vazoška tady není, že jo? To nevadí. A za druhou věc, jsem nasil motocykl. Přestal jsem neslávý, dostal jsem jim zatáčce na mostě smyk. Přestal jsem neslávý, tam jsem se stál na sodech a pak jsem byl panu letním. Tak když jsem tady, tak už si to pivo teda dám taky, no. Takže radši ne motory, ale vlastní pohon. Vlastní pohon je nejlepší. A jinak bych chtěl poprosit, tady muziku jedině zahrál moji písničku Stroby na holách jeň. A holách jeň, zahoj. Pane, všichni vám poděkuju, ale na závěr jsme zjistili, že máte nejen imitátor, ale našel se váš bratr, který zdrhnul v 68. do Ameriky. Víte o tom? To ne, já o tom vím, ale nevím, kde ten můj brácha teda dneska je. Zavoláme ho a vím o tom, že to je veliký podnikatel, který podniká, má salony aut po celé Americe a bylo by především dobrý na závěr této scénky nebo tohoto foru, abyste ho vodili svým vozem. Já bych požádal bratra pana Šimka, který byl více 20 let v Americe v Chicagu, aby se dostavil. To je Milane, pane Milane, pro vás zlatý hřeb, prosím. Nastal Milan Rastelka! A co podnikáš, teď, pane? Podávám auta. Jezdím tak kár. Ty taky kár. Taky, veš? A to je můj kár. Můj kár. Váko, prosím, že jsem tě neviděl 150 let, co by si na tvůj kár. Úspěšný podnikatel pan Šimek, jeho bratr z Ameriky a redaktor ekonomický československé televize pan